Porovnávání čísel, strana 6, cvičení 2, přečteme si zadání, vyřešte. Co pak máme řešit? Vidím zde dopravní prostředky, jejich rychlosti asi maximální, a tady je ještě pokračování zadání. Seřeďte rychlosti dopravních prostředků od největší po nejmenší. Takže jak je mám srovnat? No, budu porovnávat, no a samozřejmě největší bude ta rychlost, kde bude nejvíc stolek. Takže to vidím, že dopravní letadlo 870 km v hodině je největší rychlost z těchto uvedených. Tak dál. Takže dopravní letadlo už máme použité a tady máme 200, 160, 130. Takže tady na místě stovek je 200, což je víc než 100. Takže druhým dopravním prostředkem podle rychlosti je tady uveden vrtulník, no ale teď tady máme na místě stovek jedno stovku, takže se musím podívat na desítky, 60, 30, takže 60 je více, takže další v pořadí je dopravní vlak, osobní a nejpomalejší z těchto dopravních prostředků je osobní auto, takže jsem to srovnal, zkontroluji Bezvádny. Takže i vy můžete si najít nějaké rychlosti dopravních prostředků a můžete si je seřadit podle jejich rychlosti.